Enrichment, tedy obohacení života zvířat, má více podob. Například krmení může proběhnout i zábavnou formou. V pražské zoo teď s nástupem podzimu například schovávají primátům jídlo do kup s listím. Zvířata se nakrmí, ale zároveň jsou zapojeni do činnosti. Máme to kvůli tomu, aby jsme ty zvířata víc zabavili, aby prostě jenom nepřišli do výběhu nebo k miskám a nesežrali to krmení, které by měli připravené na jedné hromadě. Tak když jim to poschováváme, říká se tomu tedy enrichment, tak oni potom mají delší čas na tu zábavu, kdy vlastně musí chodit po výběhu, hledat ty kousky potravy a tím vlastně se zabavují. Je to něco podobného jako v přírodě, když se pohybují po svém teritoriu a hledají potravu. Tam také nemají vše na jednom místě. Podle chovatelů je pro zvířata důležitý pohyb a vzájemná interakce, které se jim při enrichmentu dostává bohatě. Například chápani se u jídla hašteří a často dochází i k menším šarvátkám o nalezenou potravu. Když jde o jídlo, neznají bratra. Oni si mezi tím pobíhají jednotlivá zvířata a u těch hromad se zdrží. Podle toho, jak mají nastavenou hierarchii, tak se u toho to zvíře zdrží vlastně s tím druhým z té skupiny. Jsme mohli vidět, když tam přiběh samec, tak ty submisivní zvířata odbíhaly k jiné hromadě, protože věděli, že i kdyby si něco našli, tak by o to pravděpodobně přišli. O něco klidnější jsou gerézy, které si u kupy listí posedali jako rodina. I když vztahy u stolování fungují přeci jen jinak než u člověka, na to, jestli mají mláďata hlad, rodiče příliš nehledí. Je to vidět, i když mají to krmení ve vnitřní expozici na miskách, tak oni si sednou. Samozřejmě pokud tam jde o něco, co jim chutná nebo co hodně preferují, tak je možné, že ta samice, dospělá samice nebo dospělý samec, mláděti třeba přebere tu potravu a vymyslí sám pro sebe. Zoologická zahrada tento způsob krmení aplikuje u mnoha zvířat. Chovatelé se takto snaží zabavit i šimpanze, ale zpestření uvítají i větší zvířata, například sloni. Jan Varga, Televize Praha.